Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus! A dneska tady máme Colorblock. My jsme měli stream, tak jsme si hodně o tom psali, že říkali, že už jsme si to mohli zahrát, takže jsem si to hezky našla a jdem si to zahrát. Včera jsem to už chtěla točit, ale měla jsem problém s nahráváním. Jinak Venda říkala, že tady máme strašně moc modu a koukám na to, že tam byl nějaký jackpack, něco, že bude mít motýlí křídla. To je hustý. Jakože lítáš takhle, hustý, orange. Ale nahoru nemůžeš, to je jako, že máš jako v podstatě na sobě nějakou určitou věc, jenom že nechodíš, ale jakože letíš v podstatě, když to takhle zvu. Zelená, okej, okay, tahle ta zelená, budu doufat. Ale co zajímavý, jako ne, to byla ta světla, sakra. Maki! Já mám strašný problém s tím, jestli to je ta světla nebo ta tmavá. A ty jsi tohle takhle na začátek pokazila, to je hrozený. Jo, nemají tam dávat dvě stejné barvy, podobně. Okej. Okay. Tam jsou tři zelený. Aha, teď jsem to podělal já, protože jsem nedokázal zjistit, kdo je, jaká je ta dark blue. A že tam mně přijde, hele, zvětši si to. A že tam jsou, teďka tam jsou dvě barvy zelený. Mně tam přijde, kdyby tam byla za chvíli i třetí normálně, nebo jsem fakt barvoslepá asi, jo. Možná jo. Já nevím, ono jak to hází nějaký odlesky, tak to vypadá jak trošku jiná zelená. Rozumím. No, to je jedno, nebudem to řešit, my si počkáme na další hru a uvidíme, co tam bude dál. Jdeme koule, tady normálně i s vozíčkem, ježiši, ne, ty koule, ty si musíme dát, ty jsou prostě božský. Já jsem tam spíš viděl, takže máš giant mod. To mě přišlo lepší, ale okej, okay, koule vypadají taky zajímavě, protože ty můžeš i ty koule samo o sobě spadnout, že jo? Jo. No, má, já jsem teďko tady, myslím, že můžeš jít trošku níž, jo? Když jsi mezi těma koulema, tak to prostě taky jasný, a když jakoby asi, když se dají pryč, tak jako jo, hele, tady máme teďka růžovou a tmavě růžovou, nebo jako do fialové, ježiš, tak to si musím dávat bacha. No, dávej. Zelený tady jsou dobře, vidíš tři barvy zelený, viděli jsi tam, byly tam tři barvy zelený. Já to teda neviděl, je cyan, počkej, tady ta, okej. Okay. Vidíte tady a tady byla zelená. Jsou tam tři barvy, říkám. Počkej, fialová, dobrý, tady. Tři barvy. Maki. Ty vole, už jsem spadla. Tvoje počty s barvama, dobře. Ne, jako fakt, ty vole čum. Hele, jedna, druhá a tady třetí. Všimni si, zaměř se na ty zelený, ti říkám. Dobře. Šedivá, dobrý. Tohle šedivý, to mi moc jako šedivý nepřijde, ale... A jo, to je šedivý. No dobře. Dobrý, černá, tady, rychle. Zaměř se na tu zelenou. No zatím žádná není, že? Je, vidíš, no tak teďka, když jsi umřel, tak se podívej na ty zelený, že tam jsou fakt tři. Tak počkej, jo, schválně. Já teda zatím žádnou jsem neviděl. Vidím jednu zelenou, druhou zelenou. Jo! Teď jsem ji fakt viděl. Fakt tam byly tři. Takže fakt viděl. To je kulišácké, že tam jsou tři barvy zelené. Bílá. Jo. Je celkem škoda, že tě nemůžu třeba spektit. To škoda není. Proč? Abych chtěl koukat na tebe. Ty vidíš jakoby na tu velkou, na velkou. No jasně, ale ze zhora to je jaký naprd. Ale, dobrý, černou jsem trefila, co máme teďka? A jestli tam dají tu zelenou, takovou tuhle, s laurinkou jsem tady. Tak jsem řidi. Oranžová. Okej. Okay. Oh, vyhrála jsem. Vyhrála. Dobrý, to mi vykompenzovalo tu moji barvoslepost. Dobře. A tady si tancuju, a všem jste si tady tancuju. Tohleto bylo díky tomu, že to jsou Maki koule. Jo. Tower mod, ten se mi mega líbí. Takže teoreticky můžete spadnout jako dolů a furt tam jako žít. Aha. Fakt že jo? Pokud nahoru, rychle. Bílá, okej. Okay. Tohle mi trošku teďka připomíná, ne jakoby přímo těma barvama, ale jakoby tím modem. Pamatuješ, jak jsme hráli, taky to bylo vlastně Color Block, ale nebyly to jenom takovýhle desky, nebo asi to byly desky, já nevím, ty vogo, jak se to jmenovalo. To je jedno, nebudem nad tím přemýšlet. Nevím. Ne, to je tmavá světla, která to je? Do prčic. Jo, přežila jsem. Dobrý, ale musíš jít vejš, musíš furt vejš tečko. Běžím. Je, hnědá, mám to. Vidíte, tmavá a světlá růžová, to nejde k sobě.
Bílá. Jasně. Okej, okay, to máme. Já docela dost lidí tady na tom chcíplo, to se docela divím, ty jo. Fakt to bylo taky dost podobný. Okej, okay, světle zelená, dobrý. Wow. Tohle holka v pohodě. Ne, já tak jsem přijde, ty vogu jen tak tak. Já jsem přímo nad tebou, teďko hněd... Ne, počkej, je to tahle? Ne, je to tamhle, tak já tam nedoskočím. Jo, tak máš pravdu, jsou tady tři barvy zelený. Ty jsi mi jako předtím ještě nevěřil. Cože? Ne, samozřejmě věřil, ano. Určitě. Cože? Na 100%. Počkáme. No, tak teď nevím, co dáme. Gilder, já jsem dala to Gilder, nevím, co to je. Byly tam prvé. Jsi glide mod, jo. Ne? Asi. Prej, Gilder. Pš, ticho. Žádný ticho, já Gilder. To četla tak, jak se to psalo. Bože. Ty tam něco žereš. Ne, vůbec, co? Co tam žereš? Nic tu nežeru. Nekecej. Ne, ne. Vůbec ne. Tu ještě nemám cukrový, co? No, vidíš. Tak, nedělej hlubý, věky spadne. Jak padá? Ano, ano, ano. Dobrý, červená. Zatím, tyjo, celkem dost lidí. Celkem dost lidí, to nevypadá moc dobře. No, se za chvíličku hezky zkrátí, že jo, co si budem. Jo, to by mohlo, to by mohlo. Jinak jsou tady asi nějaký petové, nebo možná tady nějaká holčina má někoho. Nahoře nějaký peti jsou, no, co jsem tak viděl. Já jsem tam na něco koukala, ale vůbec nevím, ještě je moc daleko, to je moc daleko. Dobrý. Jo, máme to. To bylo jen tak štachty, krásně. Co to máš v držce? Nevím, jakou horkou čokoládu, co jsem tak koukal, ale to se... Ne! Dobře ti tak. Já jsem zapomněl vyskočit. To jsem získal magenta, tam nějak jako magenta. Nahoře. Je... Nahoře, když jsem se jenom dotknul nějakého toho Santy, nebo co to je. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. No nic, no, tak je necháme vyhrát. Už nemáme co ztratit. A když na to koukáme, jo, lidi, tak maně mi přijde... ty hvězdičky, ty staré. Hvězdičky, jsou jo. Starý, starý. Jak kdyby to byl teďka server Čechů, protože asi podle mě jenom dva tady možná nejsou Češi, jo. No jasně. Ježiš, ta světle modrá, ta Saint splývá strašně s tím dole. Ani ne. Je to ještě fajn, ale je to hustý, že jsou tady fakt takovýhle nový mody, to se mi fakt líbí, jo. Tahle zelená, to je. Ale pak určitě bych chtěl i vyzkoušet ten mod s tou včeličkou. Jako jo, že... to určitě, to bude něco jako ten... Jetpack. Jo. Že budeme lítat prostě na včeličce, bude vtipný. Jo, no. Dost lidí, co to tancuješ. Dej jedničku. Nedám jedničku. Dej jedničku. Šupe. To vypadá tak divně. Pořádej breakdance tady jedu. Ok, černá. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Jo, třeba jsme ještě měli tu tmavě modrou, nebo to byla ta fialová možná? Vůbec nevím, teď mám fialovou tady. Já nevím, která to je vždycky, světlá nebo tmavá. Tohle byla světlá. Okej. Okay. Maki fakt barvo slipá občas, jo. Nevím, prostě mě to splývá, tam ukazují prostě někdy divnou barvu. A nejvíc vtipný je na tom to, že většinou Makina říká, že já jsem ten barvoslepej. Ale jo, ty nepoznáš prostě zelenou a modrou, anebo že to je tyrkysová, no. To je jako pak blbý. A dobře, no. Víš, co ale... se zde říká, že holky mají o 1000% víc barv. Ano, přesně tak, teda ne, že bych všechny znala, to fakt neznám, to i jako někdy, když tam napíšete věc, co to je za barvu, tak si říkám, OK. Ale tady mě prostě matne to, že je jedna světla, jedna tmavá a oni to někdy ukazují prostě jinak. Nebo no, prostě jasně. S jiným odstínem a já jsem v řeči. Chápu, ne, dark green, mám to. Ty krásně, už bylo je nás tím tak. No, začíná se teďko zrychlovat jak sviň. Ty krása, tak to bylo jen jsme tak jenom tak, Maki. Bylo no. To je černá, ne? Ne? Mám to. Ne. Fů, vyhrál jsem. Ta-da-da-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Okej, okej. Plnou náhodou, protože já kdybych nevyskočil, tak jsem taky chcípnul. Teďka si tam tancuješ, jo. A co jo, pořádně. A já tady budu dělat takovýhle kraviny. Maki, co? Já jsem, počkej. Se zdržela za břicho? Někdo mě postřelil a umírám. Bolt Tower? Oule. To bude něco jako asi, jak jsme teďka měli to Tower of Hell. Tak něco podobného. Akorát okay. Zkoumáme. Okej, okay, černá. Mám černou. Dobrý. Ty bylo ty... kolik je pater jako. Fakt no a ty koule jsou hezký, to je hezký, fakt že jo.
OK, zelená. Počkej, to je jiná zelená. No jízu, to je tady nahoře. Jo, ne, dobrý. Maky, dobrý. Ty, krása, ty jsi tím na fakt jen tak tak, ale. Ale prdle, jestli ještě tam pode mnou nějaký byly. Ty vego, no, teďka nemám modrou, že jo. Já ji mám. Já ne. Tam prostě modrá nebyla. Rozumím. Tohle, já nevím, my jsme tady čtyři už jenom. Jo, čtyři vypadá to. To že se mi takhle daří, že teď najednou. Musí se nechat, že jo. Musí no se nechat. Sám divím, jako. Jo, to je pravda. Ha, temná, zelená, dobrý. Jo, už máme dokonce temný barvy. No, to vidíš. Počkej, temná. To je tady dark blue, dobrý. Taky temná, ano. Modrá, no. Ano, ano. Tamhle jedna holka padá? Jo? Ano. Jo? Spadla? Už to jenom tři. Oho, super. No nevím, hele, já tam nevidím, takže to ti neřeknu. Jo, spadla. Ale vypadá to, jo. Tak jde v pohodě, jsem rád. Poradžu, to máš hned vedle sebe. Ano. Tyhle ty možná spadnou. Padaj! Spadli? Jaj, kdyby ten kluk nevyskočil, tak by se udržel na tom. Počkej, Lightre, ty to je tady! Počkej, já vyhrál, aha. Já jsem to okay. Nechápal, protože nejdu by to tam hlásil, že furt ještě mám někam jít a já pět se tak raděje. No. No jasný, jasný. Uvidíme, jaký ještě budou mody. Jak chci tady včelku. Jak chci včelku. Tybego, já chci místo. Potřebuji vidět, tady dělat nějaký. Ne, fun mod. Ježišmarja. Větráky. Ježiš, takže nás to bude jako... Nevím, jo, dělám spin. Jo, spinujem. Je. Takže počkej, teď se teda nás to bude odvávat někam, jo? Jo, počkej. Je, vidíš? Jo, je musí prostě chodit. Jo, tak to, tak to je naprd. OK, zelená, to je tady. Poslouchej, to je nějaký silnější, ne? Ne, nepřijde mi, ne? Jo, teďka to je z druhé strany zase, ono se to i mění, ty vogy. Jo, jo, jo. Teď nějaká holka tady bohužel chcípla, no má se nechala odvat. Jaj. Na to si musím dát pozor, no. A to je hustý ty mod, fakt to je dobrý. Červená. Je to takový jako zase zajímavější. Právě. Takový zpastření. Ani se tím pádem nedívím, že teďko tu hru tím pádem hraje tolik lidí. Asi přes 10 000 lidí najednou. Nově. Je pravda. Si myslím, že tohle bude hra i strašně dobrá jako na streamy. Určitě. Bude dobrý. Dobrý. Teda pokud nějaké udělám, že jo. No, to by taky chtěl, že? Ale zatím se soustřeď, aby se jako nespadnul. Já se soustředím furt. Já jsem v pohodě, Maki. Jo? Ještě by bylo lepší, kdyby se to i zrychlovalo, že by jako by byla větší síla těch větráků. Jo, to by bylo taky cool. Ty vogue, já vždycky nevím, která to je, růžová. Tam to je magenta, už si to budu pamatovat. V pohodě, Maki, v pohodě. To je celkem dost. Nás tu je, viď? Purple, kde je purple? Ty vole, nevím. Byly tam dvě. No si děláš legraci, ne? On to vyhrál pivo. Jo. Ty vogo. Ne, nějaký donut. Aha, já myslím, že pivo. Ne, donut. Okej. Okay. Já si myslím, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Po většinu bych řekla, že skoro všechny mody jsme měli, krom těch včelek a různých dalších. Ale třeba do budoucna zkusím ještě další. Flying carpet, jako vážně. Okej, okay. No nic, to už neudíte, mějte se krásně a čus. Čus.